Poslední letošní jízda na Bonny po 3měsíční vynucené pauze kvůli závadě bude na Slovensku. V Ilave na benzínce zapínám kamery, ať je na co vzpomínat. Před odjezdem si prohlédnu spoustu zajímavých motorek a přidám se ke skupince motorkářů mířících na Košec. Zde je opouštím a vydám se na svou hodně oblíbenou trasu. Dneska s vědomím, že v ní mám i nově opravený úsek, který nebyl zrovna příjemný ani na Suzuki. I přes malý provoz na pár aut a motorek narazím. Jinak je cesta prázdná a mohu se tak projíždět svým tempem. To mám nejraději, když se přede mnou nádherně kroutí. Zliechov. Ještě kousek a budu odbočovat na Čičmany. Přitom se mi otevře nádherný výhled na vrch Strážov s 1200 metry nad mořem. Zde je důkaz, že je tato trasa hodně oblíbená motorkáři. Není divu, když se krásně vyne lesem po úbočí Strážovce. Jen zde nesmíte jet moc brzy ráno. To je slunce hodně nízko a svítí přímo do očí. Jediné auto, co potkávám a zrovna v místě snadného předjetí. Co více si můžu přát. Nebudu objíždět Čičmany, mám v plánu si udělat zastávku na focení místních malovaných dřevěnic. Jenže se zde něco koná. Aut jako much, to není zrovna dobré. Kvůli jarmarku neprojedu a nejsem v tom sám. Musím vymyslet, co s tím. Když už jsem tady a zrovna u hospody, dám si něco k pití, ať dodržím pitný režim. Potom se rozhodnu, co dál. Pěkné, ale nemusím. Kofola je pivo motorkářů a ještě se pochlubím novou helmou dneska poprvé použitou. Těmito malůvkami jsou Čičmany proslavené. Najdete zde i další zajímavost. Je to obří lavička ve svahu nad obcí, ze které je nádherný výhled, ale to až v jiném videu. Z původně plánované procházky po obci sešlo. I tak vřele doporučuji se tady zastavit na delší čas a projít se mezi chalupami. Nebo si prohlédnout má starší videa, která jsme věnovali Čičmanům. Místo průjezdu se vracím na obchvat a budu pokračovat Rajeckou dolinou. První 2/3 jsou spíše rychlé, až potom se zatáčky přiostří. V nich je potřeba opatrnosti. Údolím protéká říčka Rajčanka a tím pádem se na cestě drží více vlhkosti. Ta během chvíle mění podmínky pro pneumatiky. A na jaře se musí počítat s tím, že zimní posyp je prováděný pískem. I přes tyto drobnosti zde jezdím moc rád. Důležitá křižovatka. Doleva se může na Žilinu a doprava na Prievidzu. Dneska je to doprava. Jak jsem již zmínil, má tady být nově opravená cesta na Fačkovské sedlo. Na to se doopravdy těším, býval to hrozný tankodrom. Je to paráda a konečně si tady nepřipadám jak na offroadu. Nic nekazí perfektní jízdu.
Sedlo. Mám zde za úkol udělat fotku s podobným postavením Bonnie, jak jsme dříve udělali s již prodanou Suzuki. Nic mě nemůže zastavit, ani závora. Naštěstí mají přístup hodně děravý a bez zábran. Teď jen najít to správné místo. Myslím, že se to podařilo. V záběru je jak Bonnie, tak i vrcholová skála hory Klak s výškou 1352 metrů nad mořem. Hlavní úkol výletu je splněný. Opět si nacházím místo k hladkému projetí a nyní mě čeká sjezd do Klačna, který už nemá tak kvalitní povrch, ale pořád velmi dobrý na klidnou jízdu. Čas mám dobrý, není důvod to uspěchat a ohrožovat si řidičák. Klačno. Zvažuji jet doleva a udělat si to zábavnější, jenže cesta na kláštor pod Zněvou není pro Bonnie zrovna kvalitní a moje záda by to nedala. Zleva bych přijel při odbočení v Klačnu, takže je jasné, že jedu doprava na Prievidzu. Doprava na Bojnici a tím pádem se nemusí přes Prievidzu. Jenže mám jiný plán. Ten je jednoduchý. Dát si konečně svačinu, kterou mi Eva nachystala. A u benzinky je to poměrně pohodlné. Navíc potřebuji dokoupit pití. Dobrý švestkový koláč mě nasytil. Mohu se tím pádem soustředit na průjezd městem. Bojnický zámek je hezky nasvícený, jenže z cesty je vidět jen na pár místech. S Evou jeho prohlídku máme za sebou. Není důvod platit za parkování kvůli dalším fotografiím. I projetí města jsem zrušil a využívám objížďky, která mě přivede na jednu z fantastických motorkářských tras. Poslední pohled a musím se soustředit na cestu. Jsou tady vracečky jako v Alpách a již mě jednou nepříjemně proškolili. Až k Nitranskému Rudnu je to příjemná zábava. Komentář není nutný. Raději se podívejte, nebo ještě lépe si cestu sami projeďte. Této vodní nádrže si pokaždé vzpomenu na dobrého kamaráda ze Žiliny, který již není mezi námi. Zdravím tě, Michale. Nyní mě až do Ilavy čeká samé dobré svezení. Doufám, že nebude velký provoz, který by omezoval potěšení z jízdy. Mám prostě rád své tempo a jak vidím, mnoho motorkářů to má jinak. Raději jezdí ve větších skupinách. Až po Valaskou Belou to je hodně svižná a hlavně zábavná jízda nepřerušovaná obcemi. Po nudě utrpené průjezdem obcí se cesta zvedá do Strážovských vrchů. Jde vidět, že jedu na pohodu
a nemám zájem si nechat diktovat rychlost nějakou plechovkou. Jenže ani tak nemůže ignorovat motorkáře, který jede v zatáčkách na větší pohodičku než já. Blížím se k bufetu Partizán pod Homolkou, který je hodně oblíbený mezi motorkáři. Připomíná mi to bufet u Trumpa v buchlovských zatáčkách. Jede na pohodu, ale pro mne už moc velkou. Prostě rád projíždím zatáčky trochu svižněji. V klidu se pozdravíme a jedu si užívat již zmíněné zatáčky. Mám je za sebou a není důvod zdržovat jiného závodníka, který byl z mé jízdy nervózní a lepil se mi na zadní kolo. Další důkaz o velmi oblíbené cestě mezi motorkáři. Už asi chápete, proč jsem si na dnešní krásný den vybral tuto cestu k rozloučení Bony s letošní sezónou. Zbytek si nechám na Sumoky, než půjde na svůj první velký servis po 12 000 kilometrech. Tam, kde jsem dopoledne začínal, teď skončím s natáčením. Věřím, že vás video inspirovalo k návštěvě Slovenska, které nabízí mnoho zajímavých cest a hlavně míst k prohlédnutí.